Hele, vypnu zvuky donatů. Samozřejmě posílejte donaty dál, prosím. To ne, jak chcete, no. Já teď kvůli hororovce jsem si vypnul donaty. Já jsem sem přišel hrát hororovku, jak jsem chtěl aspoň co vydělat. Já vypnu zvuky donatů, jinak donaty fungují. Hej, musíme něco udělat, to je tma jak piča. To zvládnem. To zvládnem, tak jako uvidíme ve hře, jo. Třeba to tam bude. Já mám rozsvícený všechny tři monitory. Hele, co? Co tam ten vesmírnej malej vál červený? Tak ať tě si šijou, jo. Hej, chcete to fakt takhle, jako, nejste vůbec vidět. Uvidíme ve hře, třeba to bude světlejší. Cože? Já vím, že jdem vidět fakt má, ale tak já počkej, zkusím něco. Ale jestli to dokurvím, tak za to můžete vy. Advanced settings. Co mám nastavit jako světlost? Vůbec. Počkejte. Pomohlo. Hele, my jsme v úplný tmě. To vidíte blbě, mně to připadá hezky. Okay. A my jsme v úplný tmě, je to úplně stejný. A teď zase, když něco zasvítí, tak budeme... Hej, já nedám hard, hoši, já dám fakt normál, sorry. Sorry. Takže, až něco zasvítí, tak to bude přepal zase, no. Uvidíme. Tak já mluv víc nahlas, jo? Tak já jsem to chtěla říct zrovna tobě, víš? Outlast 2 způsobu, nebo Outlast 2 obsahuje intense violence, intenzivní, vole, nebezpečí, nebo jakože násilí, sexuální content, tak to hrajem. Tak, hoši, jsme Lynn Langerman. Investigativní žurnalista, který hledá odpovědi za nějakou těhotnou ženou, která byla zavražděna pod nemožnými circumstances v Arizoně. Jsme Blake Langerman, to je asi jeho bratr, Lynn byla ženská, její manžel, asistent a kameraman. Natáčejte všechno. Cože? To musíme natáčet. Až vás napadnou, vole, jediná vaše možnost je utíkat. Hej lidi, vy si tak vymýšlíte, vy píče. Sorry, já vás miluju všechny, víte to. Ale jako tohle soráč, jako. Tak, nazdar. Nazdár prostě, nazdár. Jebat, vidíš na to? Co? Titulky! Do piče. To je ta ženská. I had to get that hospital footage organized. You were calling out some other woman's name. What? What? Sleep. Jessica, I think. You know a Jessica? Oh, no. I mean... Čekaj, titulky. Hej, já to nechci hrát. I was dreaming about Jessica Gray. From when we were kids. Oh, takže yeah. Letíme zjišťovat něco. Hey, we're crossing into reservation land now. You said I'm looking for some sort of factory? Yeah. To vypadá dobře jak píča. Lidi, to vypadá dobře. All the mercury in that woman's blood,
She had to have spent at least a decade downstream from some pretty heavy industry. Co? You say so, man. You bought the time. We should record an intro while we're up here. Intro. Máme sure. natočit. Dobrá kamera, vole. Miluju kamery. Tady v těch hrách. Audio's gonna be crap. We'll have to. Whoa. Yes. What the fuck? Fuck. Sorry about that. Let's do. The panel's a little soft, but we're good. Oh, that was exciting. To se síly. Get as much of the landscape behind me as you can. You got me? Yeah, we're good. Hej, víte, co je nejhorší, že lepší grafika u hororovek, rozhodná se, že je to v píči. Okay. Se rozmluvila. I'm Lynn Langerman, here for newstomorrow.net. We're flying past the Havasupai Indian Reservation in central Arizona in search of the origins of murder victim. Hey, Lynn, I don't think you should say murdered. Vražda, nevíme, jestli to byla vražda. To byla jasná vražda. It's what the police report says. We may play this before the doctor interviews. If this falls on the first third, pocit, we need to get the word murder in there. We should probably mention the fetus too. I mean, how it just... Here, let me try a version that can serve as an intro for the whole piece. Tell me when we're good. Okay, we're good. 2 weeks ago, a young woman was found wandering barefoot, bosa, pregnant, and alone on a barren stretch of highway 100 miles from here. Oh! We lost the engine! Fuck! Slyšíte to? Do piče! Pustí u zachránce! A jak to vypadá hustě! Hej lidi, tak dlouho jsem se na to netěšil! Tak dlouho jsem se na tu hru netěšil! Jak to vypadá? Jak to vypadá reálně? Tak to nehraju. Ej, hoši, jako. Co to kurva je? Hej, to je real. To spadne, ne? Jsem tady fakt ve tmě, teď to hezky... Stoj! Ty vole! Nemůžu. Já na to nejsem připravený. Já nemám teď nic, teď jsme úplně piči, to je nějaká vidina podle mě. Nějaká vize. Co je? Pičo, vole! Hej, rybo, drž už hubu! Dej mu ban na hodinu. Dej mu ban na hodinu. Nech se na to zvědavej, ryba vyjevaná. Takže to letadlo spadlo, a kde je ta ženská, jako? Hoši, jako, všichni vás tady vítám, všichni, co se chcete bát. Pičo, vem ju. Hlavně, že máš kameru. Ty vole, to jsou úplně ve sračkách. Hoši, nebudete to sledovat, to je úplný hovno. Ven. Ven. Pičo. Nesnáším tenhle pohled. Nesnáším. Hej, nebudu vyjebávat baterku. Jsem docela v hovnech, kam mám jít. Tam dolů se skočíš. Jsem. Nenavazuje to na jedničku. Je to úplně něco jiného. Jsme investigativní reportéři, který strkají nos do čeho nemají. Hele, slyšíte nás dobře, nebo mám to dát víc k hubě? Jako, ty neuvidíš takhle. Hej lidi, jestli jste se báli toho začátku, tak vole, ty pičo, co? Tak vůbec nevíte, co nás čeká.
Zkusme porozumět i příběhu, dobře, společně, i když nevím, jestli nám to dopadne. Important, důležité okamžiky budou automaticky nahrány, když vytáhnem kameru. Když bliká rec, jako nahrávání, znamená to, že míříme přímo na ten natáčecí moment a držme to tam, dokud to nenatočíme. Aha. Děláš si prdel, že mě nějaký týpek bude rvát kokot a já to budu muset natáčet. A teď tabulátorem... Bože. She could still be alive. Ty pičo, my z toho budeme dělat takovýhle záznamy, čekuj, jak to vypadá. Jo, no, normální karta. Ty pičo. Vypni to. Oh, shit. Jesus. Is... No, there's no bodies. Nikdo tam není. Not in here. Lynn! Lynn! Jsme úplně v hovnech. A spadlo to úplně... Nesnáším ten pohled. Hej, nebudu vyjebávat. Prosím! Teď jsme sem spadli, vole. To nevíš, jak dlouho jsi spal. Oh, fuck me! Ještě to ten pilot, ne? Fuck. Což prdel. That did not happen in the crash. Fuck this. Lynn. Já to musím natáčet a nemám baterky! Jako... Toho tady už jako zežrali, nebo co? Vole! Hej, já nemám baterky! Tabulátorem se můžeš otáčet, tak to ne. Altem ne, altem. Altem zdrháš a... Tak to ne, holku. Já nemám baterky. To je, abys mohl natáčet i sobě. Ty vole, já se nechci otáčet. Já nemám baterky, chápeš to? Píči. Tady bylo to demo. Down. Oh, thank God. From anything. Takže to demo jako bylo teprve na začátku a už se to také přepál. No to byl začátek. Já myslím, že to byl třeba prostředek. Ne. Bude říkat thank God. Myslím, že... Slyšíme se líp teď, ty vole? No. Ještě víš, bys to měl evakuovat. Jasně. Brad říká díky bohu, ty vole. Myslím, že si to hodně rychle rozmyslí. Hello? I'm lost. And hurt. Je vůbec tam neklep, kámo. Vůbec neví, že je v nějakým úplně psychopobožným válu. No tady taky může být víc věcí než v demo, jako rozumíš? Is anybody there? Please. Tady mají baterky v prdeli v Arizóně. Kolik máme find baterek? Lynn. Nothing matters but Lynn. Jo takhle, cože, hajzl papír.
Ne, to jsou bandáže, tím se můžem vojebat. Ukáž. Hej, to je nejvíc, ej, já to nedohraju, borci. Dvě posraný baterky, ještě ne, ty vole. Ještě nechcu. No. Jo, chci. Chci. Takhle složitě musíš přebíjet. Čekejte, já to ještě nevychytávám lidi. Hej. Pič, hey, to man. Tam pec nebylo? Oh shit. Oh shit, you're... This just happened. Můžeš to vyfotit. Ne, počkej, že můžem zoomovat. My dear sweet... Elin. Přiložte to někdo! Nemůžu něco jsme udělali, nemůžu být součástí from... Přiložte to někdo, rychle, pište to do chatu lidi, rychle. Že nemůže už žít dál. Naštěstí konec přijde brzy. Bůh mě zapálí za tyto zločiny. Since. Papa Knot, to je nějaký jejich pojebaný kněz jebnutej. Ty píčo, vole! Co robíš dál ode mě, ti zkále. Ty prašič, běž pryč do prčic, ne? Nezví, ej Saro, nezví. Ježiš, tak na tebe tam bouchá týpek a ty tam stojíš. Who's? No, jdi za ním, teď jo. To chcou. Máš jít pryč, ne? Co to mele? Co nějaký pičo pobožní, vole, psychopati. Jako v pohodě. Pryč. Dobře, jdi pryč. Oni mě úplně čekujou. Kráva, ne? Nebo něco, půj. Tak co mám dělat, ty vole? Cože? Píčo, mě mají upadne hlava. Co to je za uchylná píče? Ty jsi idiot! Fety. Drahý otče. Our loving God continues to bless me with visions. Že má vize. Ej, oni to prostě jsou to nějaký psychoušoši, nestíháme to číst. Lisa. Lisa, nebyla to ta těhotná mařka? Ne, to byla Lin. No, to si můžeš schovat. Nesnáším. No, ale nic nevidíš přes to. Hej, hochu. Hoši, ty vole. Kéve, za tebou něco svítilo. Hej, baterky nejvíc potřebujem. Lidi, baterky fakt hafo potřebujem. Jinak vítám všechny příchozí, nevím proč jste sem přišli, jste debilové. Já?
Dupeš ty. Dupeš, pojď. Dupeš ty. Nedupu já. Vole, pičo! Já nechci, abys tam chodil. Nejde to, nejde to! Vole, já jsem právě vystřepaný. Vlka, nechoď tam. Tady je to v míru právě. Jasně. Ten pohled je shit! Teď tohle to vypadá jak nějaká cesta, ty vole, jako... To... Že na konci umřeš, jako. Satanas indibicante. Bude se ztroskotá někde, ano, v Arizóně! A jde do sklepa. Vidí tam nejčí psychopaty, a jde do sklepa, borci! Vidíš, to je ta logika. Terence, děkuju, zdravím Jera Bytele. To bylo v demu, ale já si to... Píčo, cože, tady je to mimino zabitý. Midwife's lament, the babe is coming, ready the knife. The babe is coming, knights, might, wife. Mother the enemy staying within, God's creation saved with sin. Hallelujah, stay the storm, no longer must we wait. Prostě říká, ať připravujou nůž, že dítě přichází, připravte nůž. Že ho zabijou. Dítě roste, její břicho čeká. Dítě roste. Píču, nebudem to číst stejně, budeme jako rychlejc, ale mě zajímá, aby jsme pochopili začátek, co to je za psychopat. Proč jsou tam muchy? Proč jsou tam muchy? Protože už je to asi starý, ne? Píču, mi voláš satana. To jo. Nebudu to číst, že nic, nebudem číst, lidi, ještě to... A do kříže, ještě vidíš, jak prosvítá ten kříž? Ne, to svítí kříž. To teď říkám, prosvítá kříž. Cože? To je psychochu, teď to začalo zahra! Uj, jak to třeba půjde. Mě je z toho zlé, lidi. Bylo, co to bylo? Kamera ti blikla, nemáš baterku. Je zajímavý, že jsou všude dětské hračky, to budou nějaký pedofilové, ti říkám. No, dívej. Jsou úplně ujetý do dětí, ti říkám. Oni zabijou děcka, chápeš? Proč si ten koník houpal, to nevím. Vítr. Konečně vidím, jsem klidnej. Když vidím, jsem klidnej. Tam někdo byl. Za tebou někdo byl. Za tebou někdo byl. Ne, tam, na druhé straně. Tam? Ale do mě úplně tam, zle. Tam, teď. To jsem se hodně zesral. Čáro, uklidni se. Uklidni se. Ty vole.
Musíš se schovat, rychle někam. Kam? Nebo běžet, oni ti říkali, že máš běžet. Utíkej zkus, no, a budeš utíkat. Už jsem se taková kráva, ty vole. A kam mám utíkat, do píči? Prostě, vem tu baterku a utíkej, baterku jsi tam nechal. Už tam není. Je. Dělej ve mě a zdrhej, obráceně, otoč to z druhé strany běž, nechoď vůbec okolo toho ohně. A kde je? Tam otoč přiběhla, běž, no a proběhni to, dělej, utíkej. Píču, viděl jsem psychopata. Zaro, viděl jsem psychopata. Nežvi. Kam mám jít? Musíš jít za ním vyprovokovat ho a pak se schovat. Vole lidi, já vám tady říkám. Tady do díry někam zalez. Projdi to celý. Beru kartu a do piče. Nemáš kam jít, musíš si kam... To jsem neviděl i v demu, kurva. Hledejte, čujte! Lidi, hledejte! Já už nechci, je to nechutný, Kájo. Běží! Vy vykouří kokot, já se musím dostat! Okno! Já to musíš blíž do toho okna! Lidi, já jsem noob jak svině! Musíš se podlazit pod plotem, já vím, to jsme udělali v tom demu, ale já vůbec nevím kde! Utíkej, hej, ten týpek vůbec neutíká, vy pílisové! Chápete, že se snažím utíkat? Do prdele! Běží jak posranej ten kokot, rozumíte tomu? Hledej plot, Sáro. Vybrat je vyhrabaná mezera. No to já vím, to jsme proběhli i v demu. Čekuj! On neběží! Ta piča vyjebaná! Už, tam někde! Tam dole, ne! Hej hoši, tam žádná díra není! Já myslím, že musíš do toho bará. Pičo, mě jde jít! Můžu kameru položit, aby se stíkal rychleji. Ale tak jako... tu boudu s ním. Já nemůžu běžet pod mě. Bez kamery běžíš rychleji. Pravda. Není pravda. Ne. Není pravda, kámo. Vem tu baterku a prostě běž. Maj se rozběhni už automaticky. Stejně mě... Jako sorry. Musíme se schovat, nemůžu běžet. Je pičovina, abych běžel lidi. Je fakt pičovina, abych běžel. Fakt je pičovina běžet. Je pičovina běžet, musíme se schovat a pak oběhnout. Je pičovina, abych běžel, vy jste mě úplně skokotili s tím běháním. Žádný běhání nikdy nikoho nezachránilo, vole. Klidu, zčeknem kam se můžeme schovat. Klidu. Žádný běhání nikoho nezachránilo. Čekuj. Klidu. Musíš nějak vyprovokovat, ale nejdřív, že jo? Musíš vyprovokovat, tak už zpsychujem a pak se schováme někde. Vykuš mi jedy kondo! Už. Pičo, jak jde? Jak jde? Záro, já jsem zapomněl, kam jdu! No, schoj se. Vole, ti určitě. Nevidí. Ej, ta hudba, to není normální! To je ženská nebo chlap? Nevím.
jsem přišel, to by... Možná by to dávalo smysl, já jsem to v tom demu tak hrál. Už tam není. No, jsem to říkala, že musíš do baráku. Jsi kreten, ne? Vidíš, se mnou to bude těžký, fakt těžký. Musíte to přežít prostě, víte, že já neumím hry. A ještě v tomhle stresu, ty vole. Ještě má dveřma. Jo, tam fakt jdu, no. No, tak ne, nic jiného tě nezbývá. Ha! Ha! Proč jsem sem šel jako? Pocit, že tady nejsem v bezpečí. Tak nějak, vnitřní. Mám pocit, že to pode mnou praskne, protože to se mi děje, přesně tyhle věci. Co jsem říkal, pičo? Co jsem kurva říkal? Proč máš uslákaný brejle? Mnou vidíš bez tak? Oh, Jesus! God wants me dead? Okay. Saru, já nevím, kam mám jít, já tyhle hry nesnáším! Baterku ten mikrofon, víc? Proč by mi to nabízelo? Proč by mi to nabízelo, ať se schovám? Teď to není tak, že zmáčknete klik a jste pod postelí. Musíš se tam prostě vlíst, kámo. Labikám. Tady budu žít. Dokud nebude den. Co bych udělal? Musíme jít? Sorry, mně se to nechce hrát. Mně se to prostě nechce hrát. To bude v klidu, to bude v klidu. Tak němu nechoď, Karle, obejdi ho. Obejdi ho! Ty vole, říkám, obejdi ho! Ty jsi takový magor. Ty vole, Bude! Hlavně, že tam bude v klidu, no. Zabij ho! I see him. Tam bude v klidu, no. Hej lidi, já jsem fakt noob, to je úplně složitý, tady vůbec nevíš, kam máš jít. Oh,
Jako proč to jsem jim kurva udělal? Nevím jak vylezu. Mě zabijou 10krát, až vás to přestane bavit. Dobře, takže pro lesu, já vůbec nevím, jak se to ovládá, ale... Takže já to poseru několikrát ještě. Mně to nejde! Saro! On by měl jít teďka, že jo, zády k nám. Čaro, ty vole, to je moc pomalý. Běž do ty trávy. Do prdele, ty vole. Nepůjde, to je tak udělaný, bude chodit tam zpátky. Piči. Jím koko. No já taky, vůbec nevím, jak se to... Fox. Geniální plán, že jako půjdeme zády k němu. Tvoje Lukis, donejte 666 korun, dejte hype Lukisovi lidi. Děkuji moc lidi všem. Počkám, až přijde sem a pak prostě půjdu pomalu. Čáli, takhle to nikdy nevyhraješ. Tak já nevím. Můžeš tam jít a schovat se jak já? Prostě tady jako co, on bude chodit sem a tam? Lidi, sorry, jako prostě já to hrajem na normál, my jsme fakt takový nouzáci, Sáro, že to není možný, ale mám tady, abych byl slyšet, víš? A mě není vidět. Není potřeba takový nouzáci. Já to jdu zahrát, vole, maje, no shit. Lidi, v klidu. Chci to proběhni hned, vole, vůbec se s tím neser, prostě běž, no. Vyřešte mi prdel, hippíci! Schovej se do toho pytle, nebo koše, nebo... Jako vážně? Ty vole.
Já to běž, jsou za tebou, ježiši. Sáro, viděli jste to, oni trpijo, on je normálně, Bůh trestá. On mě potrestal Bůh. Do you hate this world? Do you know what God says? God said unto Moses, I am that I am, and that's all there is to it. Hej, ono je to tady fakt, ale mučí, když nedělají ty věci. In opposition to the Antichrist. If we hope to be the people, we cannot only try to be like Jesus. We need to be like God. Now, God has sent us this. Poslal nám tuhle ženu. Kterou tu manželku, Lin? Like a rebellious angel from the sky. Tohle v demu nebylo vůbec. Ju tam mají! Běž. Pomož jí, ne. Jo, to je ona. To jsou nějaký psychoušení, ju tam mají. Vole. Oni mu ju zabijou! Kurva lidi, co tady vůbec jste na tom streamu, co sem lezete? Co to je za psycho? Baterka na vodě. Zve? Jak se tam dostanu, kurva? To byl klíč tam odsaď, od ty druhé brány. Klíč, ty píčo! Furt tam se ten zbrd! Nebyl ke dveřím nahoře. Nemůžem s tím pohnout, jak říkal. A tam se nemáme jak dostat. Chápeš? Plazice, tam není díra. Kde je jako hoši? Vy jste úplný máslošové. Co tady mám podlíst jako? Jste retardovaný? Lidi, jste retardovaný? Do píčí? Je, promiňte. Pardon. Co mluvám? PIČO! Přepla mě pojistka, má mě mrdlo. Mám krvácení do hlavy. Ale nemáš, prosím tě, pojistka. Jseš pičus! Co to je tady za toho tlustýho smrda? To je ten jejich Ježíš, nějakej tlustej pičus. Co tady prostě jim hlásá hovna. Ale divný, že je to fakt mučí. Hlavně úplně všude ten typek. Jako prasa. To je jejich šéf podle mě nějakej zmrdskej.
jasný, ale nic nevidíš. Radí mi to, že se můžeš schovat ve skříni. Nevím, proč mi to zrovna v tuhle chvíli radí tuhle věc. Anywhere but here. Že nám dali tu, že ona polodí nějakého satana. Christ, Lynn. What's happening here? You were dead. When you fell, I thought we were all dead. It's okay. I'm here. We're gonna get out of here, okay? God. What did they do to you? I can't talk about it. Nemůžu o tom mluvit. Tak to řekni, co ti udělali. Please don't ask me. Počkejte, hej, čtěte to teďka, on říká, po všech letech čekání, náš osud byl potvrzen. Oni předtím měli těhotnou ženskou a teď, vole, jí bolí břicho, divný. Žena, která přišla z aut. Že sebou něco přivedla. Ty vole. Ona byla těhotná. Ona mu to neřekla. Ona mu to neřekla. Oni ji vyrvali z břicha to dítě, hoši. Teď to píše. Vyrvali ji z břicha to dítě. He's insane. They're all fucking insane. Please, Blake, I just want to get out of here. Ďábel v jejím těle je mezi námi. Ona... Najděte je, zabijte je. Rip the devil from her belly and crush it beneath your foot heel. Rozdupejte je. Stay back. We'll be gentle. Swear to fucking Christ, the first person who touches me loses their eyes. God, no! Ještě ho nevyndali! Bůh chce dítě, cože? Lynn! No! You motherfuckers! Get off me! You leave her alone! Leave her alone! Lynn! Fuck you! Čelma je nahý. Co to je slyšel za psa? I've watched my father fuck your god to death. No! Oh! For fuck's sake! Take her home. I want to share my love with the father. Motherfucker! Zajímě drží nějaký kukot! God doesn't love you. Not like I do.
Yes, my love. Oh. We have mother. I think I'll see you again. Zazmrtský větevníky. Mě tady nechali. Oh shit! Lynn! Oh god! Lynn! Kde je? Jesus! Jesus god! Ona tady není. Fuck were they? Kde je? Heretics. They called Lynn mother. Vola, říkali jim matku. It's two sides. Christians and something else. To jsou to dva nějaký kulty. Křesťani a asi někdo, kdo chce porodit démona, protože tady Diu nezabili. Diu votáli a říkají jí matku. To chce, aby porodila nějakého démona nebo něco, ty víče. Tohle je baterka, tak to se vrací. Jaká baterka? Jako tadle, ty jsi debil. Za hru. To nevím, na jakou stranu jdu, kámo. Na jakou jsem měl jít. Nebaví. Všechny vás tady vítám, miluju vás, jste přišli takovýhle počtu, ale nebaví mě to. Proč on s tím jebne? Skrýš jak piča. Počkám, až přejde tady ten most. Až se vrátí na ten druhý tam. Jsou tam páka. Ty
oni tam mají fakt nějakou sílu pobočnou. I'm dreaming. We're out of my fucking mind. Ej, tohle zhodí. Music class. Jessica. I'm sorry I have to do this. You should have loved me. You should have helped me. Jesus, forgive me. I don't know what to do. I'm so, so sorry, Jessica. I remember this. Co to je? Pamatuju si to. Proč je tady vám... Teď teprve to je horor, když jsme ve škole. Od Smánku, Genji a Marty, děkuju vám za sebe a díky všem donatorům, kteří donatují i bez zvuku, jste moc hodný, kuní jízdí. Ale tohle mi stejně nesplatíte, jako. Jessica a Lynn, ta Jessica byla ta těhotná mařka, nebo co? Už by to mělo otevřít se, ne? Tak co další dveře ještě? Zodpovědnost. Respekt. Hej, tak. Ježiš, do skřínky se schovej! Vybiju baterky ještě tady v té prdeli. Find you out here. Come on. Cože?
Who are you? My name's Ethan. But I mean, are you one of them? And which side are you on? You mean why? Yeah, I'm not trying to kill you. I've been unborn. Seen too much to keep the faith. But you're not one of those other ones. The heretics. Didn't say squat when my wife got skull. Had to get cast out. Didn't complain with nah. Pressed himself in my hand. And she not but 15. I'm sorry. Baby, he put in her. Was by the Antichrist, and I had to slit her belly and kill the child. Oni jí dali Antikrista jeho manželce do břicha, nebo co to smele. Jsem pán na hadry z té halucinace. Ten tady žije docela, ty vole, tak... Počkej, až bude den, ne? I gave her a chance to run. Spun them idiots some stories. Dal šanci utíct. I've been gifted with talk my whole life. You probably noticed. Jane Doe. Sorry? Your daughter. She was 8 months pregnant. Blonde hair, cut like a boy's. Yeah. Jane, byla ta jeho dcera. What do you know? You seen her? Proto it's tam why we came here. Proto tam přijeli kvůli jeho dceři. Please, Commissioner, just tell me she's okay. She's fine. Oh, thank God. Oh, shit. Thank God. And God bless you. Já vím, že můžu přibližovat kameru do audy. Máš hlavně nahrávat, nic nenahráváš. Nahrávám, až mi to řekne, že mám nahrávat. Mě rozseká na sračky. Oh, hey there. You really busted your head open, didn't you? I'll be okay. So head down to Ruth's cellar. Got a bed down there. You can hide till you're fixed up. Jako nevěřil bych mu úplně. It's all right. He just relax here. I'll keep you safe. You rest up and heal. Ethan's gonna treat you right. Tak tady bych zůstal a už bych nikam nešel. John Ryan, Halias, subscribe, hoši, děkuju moc. To je kurva. Moc Marek najdl 500 Kč, mám strkový peny za kůča. Děkuju ti moc, chlape. Já taky, ale non-stop. Nešlo dát bandáže, nešlo. Nešlo to dát. To zkouším. I ain't had nothing. Righteousness cannot pass in blood by law. Shut up. But the blood of your heart. I can't Papa's gospel. I copied him 100 times. So I knew where he had to go. Prophet don't need your help in finding the devil's whore and interrupt me. Not questions even now, other heretics at chapel. God'll guide. I ain't a heretic. You sinned when you denied the prophet, your daughter. You sinned since to deny. Wait! Please just let me talk to now! No! The outsider is. Víš, kde je outsider? His seed begat the enemy. God and the prophet both want. Just let me talk to now! I can explain! God don't hear dead men. Be still. Take your penance. God loves you. God loves you.
nebyla v pořádku, mu to řekl jenom tak. You didn't give me up to her. Not even though she... Thank you. Aby jsme si to vysvětlili, co se tady kurva děje. Spadli jsme někam, kde jsou dva nějaký různý, vole, klany ujetých křesťanů a ti druzí jsou co jako? Nějaký démonický trnice nebo o co jde? A chcou nějakou ženu, aby jim porodila ďábla nebo co? Če? Tak super dlužka, ty vole. Taká baterka, říkám. Koší. Já jsem asi trošku v psychu, tamhle. Sany, kdo je debil? Přestaň. To bylo! Já jsem si brýle, no. A čáro! Ježiš, promiň! Slyšíte ty zvuky? Tě má úplně vypsychovat. Já nespím dneska. Proč je tady sud na schování? Sany, neříkej mi, že jsem debil, nebo že sám. The chapel. Somebody there will know where they've taken Lynn. That woman, or whatever she is, beat him to death. Something about finding Lynn. Something about a chapel. Chapel. Jsou ty vály. To fotí. Takový nápad jít po proudu, nevím proč. Kaple, kaple. To je nějaká hodná bábí, podle mě. Jasně. Ty vůbec nevím. Tak snad chlap přepere nějakou babku no, pojebanou. Jasně. Ne, je to chlap, ty vole. Jsme tamhle. Co mi udělá nějaká babka, vole. Je tak psycho. Lock your door and bar your window. Hold your loved one close to you. The enemy
Matt, podívej se. Oh, fucking Christ. Jo, tohle. Co to je za zvuky? Vrána. Se nemůžu ani podívat na to do píči. Vezek si Ježíš, díky, hej lidi, děkuju moc za donaty, jste hodný, použiju to na psychiatra. Vezek z 500 korun lidi, díky moc. Já tady byla ta babka, chápeš? Ta jenom otevře dveře, dáš si čaj, chlapečku? A zechčiju se. A to schovávací pole nevěští nic dobrýho. Já se dopadám ten záznam, ať si tady dělá bordel, co chce. They flayed them. Nailed them to wood. She was just a kid. Ty vole, ochu. Myslím, když to kamery mobil, ty pičusy. Bandáž nejde vzít, protože jsme žádnou ještě nepoužili. Vidíš, nepotřebujeme. Až nás zraněj a utečen, tak se to třeba hodí, ale teď ne. Remember, můžeš používat mikrofon. Dobře, tak teď to asi chce, aby jsme to si použili. Ty kurdy ti to ještě připomenou. Shit! Rolník! Normálně plesknu! Bůlo svítej, chlape! Proč vlastně chceme, aby to hrál? To byste mi měli říct vy! Já nevím, kam mám jít. Vůbec, ale. To jsme byli v demu a tady jsem haluzil úplně stejně. Tady to přeskoč. Co je, co je? Už kurva. Saro, neval do mě.
mi úplně jedno, kam jdu. The chapel. Somebody there will know where they've taken Lynn. Žubu. Já bych vůbec nevěděl, kam mám jít. Já vůbec nevím, ochu, já jdu úplně random. To je v píči, tam není nějaký kompas nebo něco aspoň. Bedna, já se musím dostat nahoru. Tady jako? K něčemu to tam bylo? Byli k piči! Byli k piči! Jsi to oživné, tak mě mrdne. Gotta be a way back to the village. Proč odcházíte lidi? Strašně jste chtěli Outlast! Bylo vás tady 8000 odešlo! Jste posraný? Do piči? Já tady to fakt asi funguje, nebo... krvi. Tam se skryl nějak, pak by se jak bylo to tlačítko zpětnej pohled? No to nechceš. Sleduj, to nechceš vůbec. What was that?
Cože? Tak to je dost psycho, borci. Buď to dělají ufouní. Prostě tady jenom je bůh, úplně vrrr, a jenom všichni popadali. Ptáci. Ty pič. There's gotta be another way. A teacher once told me that the music of birds was proof that God exists and loves us. Cože, tak to zní psycho. Učitel mi jednou řekl, že zpěv ptáků znamená, že Bůh nás miluje. Tady ptáci popadali mrtví z nebe, Zoši. Myslím, že teď by si mohla dát 5 minut, když je to v klidu. Já to skoro brečím. Sari, já musíš se snažit, jo? Já se budu snažit, ale já to nemůžu prostě. Já nevím, jak se to vládá a obsadím blbě. Ne. Co děláš? Já se skoro brečím. Sari. Čečkem ležíš, no. Já se snažit, Kájo, já to posledu, já nevím, jak se to vládá. Nemám v tom takový skill. Ty ho musíš získat! Se jdu chytat. Já nebudu hrát bez tebe. Sáro, my se vychcat, běž. Já se bojím, já nebudu hrát bez tebe. Hrej. Já nevím, kudy. No tak to fakt nevím. Ty vole, Kájo. Do tohohle nejdu, ty vole. Do tohohle fakt nejdu. Vole, co je? Ne. Church? No. Some kind of heretic temple. There's gotta be a way back to the village. He said she did it to herself. He said he was protecting you. Ohavné teda.
jsem se tady na mě někde něco vybavil. Vy si to užíváte, že jo, vy parkanti, vy se nám smějete. Piču, to je největší vesnice. Otáčej to. That has to be the chapel. Tamhle. Čapla, kaple. Mám jít? Ne, běž ještě sám, ještě nebyla akce, běž. Byla akce, už jenom to, že... Baterku. Jak se to dělá? R. Už jenom to je, že zmizela ta pipka. Byla dost akce. Já nic nevidím. Tak si ho zapni! Kurva, Sáro, nestresuj! Nestresuj! Musíš tě uklidnit! Nevidím nic. Pauzu na chcení, to nikdo nechcel. Ještě tam nebylo žádný utíkání. Ukládá se. Spocenej hlavu. Dámy a páni, dobrá práce ze sledovaností, neodcházejte, je to krásný, jste skvělý, moc vám děkuju, ale nedá se to říkat furt, když vole. Já se dostanu dál a půjdeš ty. Já tě odsaď dostanu, tě. A pak to uděláš.
se něco děje. Vědět, Záru, musíš zkoušet. No vidíš, já to taky nevěděla. Já mám spocenej nejvíc kokot, hlavu. Mě bolí břicho, já s tomu jistou stresu. Ten zvuk. To je hrozný, to je hrozný. Dobrdele. Jak se to... Levý. Ty pičo, on tam má týpka stáhlý od kůže. Vidí, holi, to tady je všude. Říkám, že normálně symbol mají těch baráků. Za lesáku, díky brachu. Vole, já se bojím. Nechci být v nějakým pošukaným domě. Nic. Dlouho nic nebylo, no. Nějakej útěk. Myslím. That might be an elevator. Aha, elevator. It's up there, isn't it? Běž, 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 to je vejta. Do podzemí, bez tak. Power's cut off. Ne, to má klasický outlast. Ty vole. Musíš zapnout elektřinu, Sáro. Nechci zapínat elektřinu. Popad nesnáším, a u toho tě bude někdo hodně. Budem říkat ty pipce, hoši, má úplně kříž na zemi nosí. Jiná, to je ta babka. To je úplně v obíči, teď nic. Jo, tam mi toho teda neudělá, ty vole. Já myslím, že jsem schovaná úplně na pičku. Jenom úplně klasy. To se zabije. Běž, musíš to zvládnout. Co dělám? Se na ňu modlí se, musíš zapnout generátor. To já vím, ale to já jako nedám. Ona mě zabije, ona zařve hír a půjde. Čáro, běž, nemůžeš jenom stát. Kajo, dej mi pokoj, Ježíši. Ty seš jeli to, pojď si k tomu teda, když seš tak chytrý. Já jsem dobu. Čau, Tome. Jo, ona mě zabije. Jak se běží? Shift. Se běží, tak já ji prostě přeběhnu. Musíš zapnout ten generátor. A kde je? Ty tam kam vedou dráty, ne? Asi, podle mě. Tam kam vedou dráty, jo. Na nebi jsou dráty, ne? No tak já musím za ní, že? Šup, obchca. Ona mě zabije. Přechod, ne? Uriel, ta mačka. Běž, běž. Kam mám jít? Sáro, něco dělej už. Tak já nevím, kam mám jít, Ježiši. No tak já ji prostě přeběhnu. Musíš ji zaluzit. No a jak to mám asi udělat? No jde po tebe, schov se a hrej. Ona po mně nepůjde. Vidíš se, ona něco melé a stojí.
Proč to děláš teď? Ty vole! Běž na ty! Zára to, ej, co jsme si říkali přes stream? Ty mi tady do toho šaháš a nutíš mě, co mám říkat a dělat. Nedotknu se toho. It's up there, isn't it? Power's cut off. You've got to have a generator or something. Fucking thing to run it, prayers. That's gotta be it. If I can find my way back to the elevator. Zdravím tě na vulkán, chlape, děkuji moc za donate, chlape, děkuji vám všem za dnešní donaty. Vymrdlo. Co si děláš, prdel? Dělej, zalez tam! Záro, tam byl sud! Vole, Asty, ahoj! Proč tam klesají lidi? Běž, ser na něj, oběžel někam do píči. Tak tady mě čeká za rohem. Dobrý. Tam máš sud v půli cesty, zalez do něj, když tak. Ježiš, ten týpek je v piči, v tom baráku.
chceš proběh, běž, narobíš, narobíš. Ne, já to nedám, to bylo posadit se to celé. Běž. Čo ty pičo, ty? Běž! Zaruta, Uriel, dostanete! Díky za lesáku, ty čtvrté mokrý ruce. Máš se bez vás na strachy. Chtěli jste Sáru slyšet, tak to máte. Vlevo! Jessica, ta je mrtvá. Nechce tady jít moc.
mu píč. To je Jessica. To je Jessica. Já si nebudu točit. Čáro čum. Co to bylo? Za donation, ty jsi nás tu nevyslí krátka. Záro! Ok, utíkaj! Ty vole, ne, já to nebudu! Zabíraj ty dveře hlavně! A schovej se rychle! Běž! Čeru, přestaň dýchat, tak kdyby smrdala! Jsem nervózní! Rychle, do piče! Pičo, to je pičo! Co tady? Vůbec si nerozumím! On neběží! On je jak poprdanej! Zahro, drž hubu! Drž hubu, plazím se jako spičenej Voldemort! Snažím se! To si děláš piču! To si děláš piču, to nemáš se! Kam lezeš? Lez, ty seš největší kokot! Vybraný schválně, aby ses byl úplně napjatej z toho. Čekuj! On za tomu leze. Slimejš, nechutnej. A co teď jako? Slyšetý stuny. Slyšetý stuny. Sorry. Jako sorry, tady jich jako ven. Wow, to je bloody city. The scum shall be in the fire. Wow, to je bloody city. Teď se mě jako... Odpustila se svoje. Okay. Okay. Spíčera, spíčera!
Že mi to za to stojí! On to vykope, já to nezavřu, on to vykope, já to nezavřu, on to vykope, já to nezavřu! Já vím! Já vím! Já kurva vím! Tak to jsi píča! Jsme v hovnech! Ty vole! To nebo strčí. Kde jsem? Ty vole, dělej, máš sílu a pítě, jak to nejma! Vidí. Ty vole, zasunu do tebe zítra. Safe. Ty vole, děvka, ošukám ju. Sere do kýbla. Ona se zbudí a bude tady řvát. Bez tak jo. Pičo, mě už bolí hlava, fakt nekecám, bolí mě hlava. Pičo, zasuň to za sebou. Fuck is this? Nemůžu k něj úplně, ty vole, ty hoši. Ah, shit. Ty vole, ty se to vole, pičo, dívá, kde? Ty vole, úplně mu... Čáru. Kurva, to je tak nechutný, ty vole. Proč to dělaj tuhle hru vůbec? Proč prostě? Hej, nevím, proč to dělaj. Fakt, přijde mi to nemocný, nechápu, proč to dělaj. Nechápu, proč dělaj takovouhle hru. Nepobírám. Pičo, nejbej tím kabelem, já jsem myslel, že to je nějaká, vole, malba. King, tebe děkuji ti moc za sub, hoši, děkuji i za donaty, který dázíte, jste hodný. Za followy, za to, že tady s náma trávíte časy, když jste úplný sebevrazy. Cože?
tady vlez na ten hajzl, nevím co to je, vlez na to! Dělej ty pičo! Cože? A kam, kurva, kam? A kam? Soustředí na ty dveře, máš čas utíct. Pičo. Zavři to, zavři to, ty pičus. Jebu to, nech mě. Nech mě chvíru. Jsem pod postelí nebo ne? Ej borci, jako... Dobře, jako dívat se na to může být prdel. Ale hrát to je intenzivní shit, protože po tobě furt někdo běží, hochu. Čáro, cítíš na to? Ne. Pojď. Vole, ne, Kajo, já to nedám. Fakt, já ti říkám, že to nedám. Ne, prostě. Ej, proto jsi přišla se mnou na stream, bo to, na tohle jsme se taková dám. Já už jsem hrála, ale to ti stačí. Ta ti uklidní ta oliva. Mě stresem bolí břicho. Mě hlava, vole. Baterec. The Bible. Ne, asi. Jako by ti to mělo pomoct, když otvíráš pomalu, ty vole. Ty pičo, sklo. Mám pocit, že na mě něco vyletí jak piča. To je jako škola, jako nebo co. Máš dopis za jo no, mám stejný pocit, Sebastiáne, pokud tu hru nedohrajem dneska, tak to nikdy už nepustím. Kaple musí být blízko. Aha. Proč mám pocit, že vyskočí? Místa asi, jak myslím, že tam žijou prostě spolu v nějakých sektě a takhle tam prostě žijou, úplně psychopatských věcí. Proč je to tak černý, tady ta místa? Že tady něco vylítne. Ne,
není bolesti v nebe. Papa gave you life and so life is he is his. Že vám ti dal život a život je jeho. Projekt, kreslete anděli, kdo může být nepřítel, jsou prostě psychouši. Píče, všude něco na skrytí a zatím nic. Čáro, já nechci. Čáro, hrej. Čáro, hrej. Pičo! Kaple, kde je ta kurevská kaple? How do I get over there? Fence. I can climb that. Just the stand on. Třeba něco, na čem můžem stát. Proč se můžu dívat za záda? Uriel pojebanej. Je tam babka i zachcanej Uriel. Kam mám jít? Kam mám jít? Třeba? Dávají, vole, ordinaci. Je píč. Jo. Baterka, baterka. A dělej baterku, si mám vypadnit. Tak to jsem hodně tajný! Ta tě viděla! Ježíš, ten je tak povalej! Ještě má dveřma ven, ne? Uriel, kde je ten vý... Tam jsou schody, tam jsou schody. Já už nechci, už bude den, nebo tady nikdy není den! Tady nikdy není den! Podle mě teď už je den! Přeskočit další plot. A čím? Tady ten vůz je v piči převrácený. Jo no, leda ten plot, ale tady prostě... Nemáme si co tam dát, chápeš? Za
tam mám, tak hoši, hraďte, vy jste tady pek pičí. Ještě jste mi neporadili. Zasa, brácho. Dej se. Aspoň teď chvilu, co tak jako funíš, teď je to pauzlí. Potřebovali se najíst. Nepotřebuješ se najíst. Sleduješ ten koláč. Důkaz místo slibu lidi. Záro, prosím tě. Co? Zajíš záru ze furt. No jsem se napít. Pojď hrát chvilu. Ne, já už to nedám. Ty jsi špičák, proč jsi vylez? Ty vole, běž! Co jsem? Proč jsi vylez? Já to musím jít zatlačit. Tak běž, teď máš ještě příležitost, běž. Kde je to? Dveře. Psa, kde to je? Víš, co to bylo? Teď běžíš tam kam šel. Aaaa, tam je za tebou. Saro, neval do mě! Děkuji. Tlač. Do you want? Ne, to není.
má TP, vole, cooldown 5 sekund. Hej, tady pleju. Teď ti tady čti! Mě tady něco dusí. Ale Kájo! Ty vole, ty jsi to věděl, že je zabil! Ne, já myslel, že se taky dusí! Nemůžu jít, jsem v hovnech. Prosím. Prosím. Ty vole, já to nezvládnu vůbec, jako. Kde žiješ? Tak pojď, dělej. To trapný, jako. Říkaj mi, že o mě ví. Říkám, že jo. No, to nemáš proležit, to nemáš. No, no, říkám, že o tobě ví. To je prostě... Tohle to je sračka, fakt sračka. Jako nesínu! Ani že bych to dělal na části, prostě. Push me the pistol!
začíná mě to pěkně srát. Začíná mě to pěkně srát, abych řekl pravdu. Už ta mařka je úplně prdele, jo. Jenom čáro. Nepomůže, chápete to? Vážina tady v té Arizóně, pojebaný, seš... už mě to ani nevyskýzuje. Už mě to ani neskýzuje, už mě to sere. Tady neuteču, pičo, máš vole! Nejblbější nápad ze schodu. Ty mám bez vody.
Proč jsem se schovala tady do toho? Ej, to fakt nevytlačíš ani malinko, kdybys to chtěl dělat na párkrát. Paralu dvě ví. Udělej kolečko, ztratíš zase trochu a na třikrát to máš. Ne, to nejde. Jsem zkoušel, ale ona tě chytí. Tak to zkus, no. Kajo, šla. To se špej jinde, ji potkáš prostě. Zkus to na třikrát. Ne, já se schovám, znova. Záro, to nemá smysl, fakt. Počkej, ona šla zpátky. Já ti říkám, že se schovám. Znova tady do toho stejného barelu se schovám. Strašný nobáci. Teď jsem to zkusila s tím barelem. Stejně je to k hovnu. Vylez už ty kundo! Ona... Ani... Teď se lezl ty díry, jak ti raděj. No, měl si to i svůj díry. Co by mě to pomohlo? Pojď zpět to nepomohlo, takže to poběhni. No, teď se spáš do toho samého barelu. Leda, že by si počkala špět. Ale ona chodí s kratkou, Jamesy, chápeš to? A ta píča. Ale ona udělá tuhle jenom. To je jedno, až ji uvidíš, tak běž zpátky tou stejnou stranou, kterou jsi přišel. Otáčeš si mikrofonem, ty lidi to musí znervoznout.
Ryba, nevracej se. Mikrofon. K čemu? Ona je klidně vole za rohem a za chvíli mě má vystoupilý másla. Jako pičo, utek se mi na 6 kilometrů. Na 6 kilometrů se mi utek. Čekuj to jo. Čekuj, úplně v hajzdu. No, jsem piča, teď jsem naboural. Zabanuj rybu na 24, sere mě, prostě. Já bych to tady ukončil asi. Tak to, ukončil. To přijde asi nejvhodnější situace. Teď jsem se honil 12 hodin s pičou, jestli se teď budu schovávat před někým. Kaple. Tak musíme jít. Konečně! Elektrika! Dámy a páni, pokud jste doma sami, pochcal bych se. The chapel is supposed to be sanctuary. To ještě není konec, chápeš? Ta hra vám prostě nedá ani klid prostě.
větev. Pičo, zřešil jsem, otče! Chčiju na tebe! Ne, promiň, otče. Mary! Merry Christmas, ty pičo! Who's there? Who are you? My name's Blake. The outsider? Outsider, jo. The father! I'm not anybody's father, I just... killed me! You have to kill me! Otec toho dítěte antikrista, myslím. Noth is coming back. With Mary. He'll hurt her and I'll talk. If you kill me, he won't have reason to hurt her. Please! To se to ukládá. Čím ho mám zabít? Musíme najít něco, čím ho zabije. Někdo psal nějaký páčin. Proč se to uložilo? Kde je někdo? We found her, Gisele. Time to flee amongst the scum. Not the actions of a woman unburdened by an imagined god. As for your young mate, honey, he can't see you. Mám, jestli mi tamhle. Jestli mi tamhle. It's me, Gisele. Čím se chatí? Jsem chtěl do té druhé boudy. Jenom. Aha, tak vlastně. Jo, jo, jo. Jsme v té druhé? Jo. We found her, Gisele. Time to flee amongst the scald. Tak zase Krivče, to je zase takový spoilery. Dávat nemusíš, ty debile. Mary. Čo, zapamatujte se. Zapamatujte se. Actually, you yuck me, honey. He can't see you. It's me, Josiah. Please, tell him I don't. Let her go. Ty zmrtská tlustá pičo. I'm sorry. I didn't want. God hates vanity. So do I. The outsider woman has this world's destruction in her womb. Ona to je manželka. Val and his apostate stole away the unborn enemy. The fiend's father has escaped. She will bear her filthy yield before dawn. We have only these few hours to find her and kill her and save this paradise from hell everlasting. Let it see. Where did Val take her? I can't. I can't. This is for you, Josiah. Make the woman scream. Nevidíme. Where's the woman? The womb that harbors the Antichrist. Vynikající práce, Old Class. Docela vidím. Tell Josiah to make it stop. God ain't got ears for simple laws. Stop! Oh God! Please! Where is the woman? Where did Val take her? Stop! Stop! I'll tell you! Let's not go to this shit! I'm sorry, Mary. I'm so sorry. Where is the woman? The mines. Up the mountain. The bitch. Val has her in the mines. You'll never get her back. Not before the birth. We are the hands of the Lord. We cannot fail. Natahuje. The world dies screaming. Thank you, Jesus. God,
recognize Americans. Give the woman rest. Nemutil. Nepřed ty píčo, dejte jí odpočinek. Tak to jo, aha, tak. Přišli jsme o to, lidi. The mites. Where the fuck are the mites? Jim jde pro ní. Pro tu ženu. They always hurt women to punish men. Uh-huh. It's sick. It's cowardly. Na freestyle, nevím kam běžím, nevím proč tam běžím. To tady nežije někdo normální. Pa-pa-pa-pa, Outlast, I'm loving it. Nevíš kam jdeš. Co je to za zvuky?
ovládá se, Mainz, to je ono. Jak daleko jsme, víte to někdo aspoň. Polovinu za sebou, víš, já už nemůžu to jebu. Je škoda, že to tak krátký. Čuju, zdej fakt. Tady venku třeba. Týpek je retardovaný. Čaro! Tak tam jak jde on, tak tam určitě musíš jít. No, pohoda, no! Should do the trick. Should do the trick. Jesus, don't you have to quit? Ah!
Jdi do píči! Já mám ty světelné efekty na klávesnici. Když umřu, jak to bliká červeně. Se mi porazili a teď je řada na tobě. No jasně. Takže hledat pičovinu s mařkou za zádama. Říká. Zpátky. To je
běž. Promiň, to je voda, to je voda, to je voda. Ne, běž, a běž, Lano, běž. Nemusíš nazývat Sáru množitelkou, když tě sere její hlas, to se trošku prober. A je mi jedno, jestli jsi sap nebo ne, ale tohle tady mlet nebudeš, ty píčo. Přestaň s těma zvukama, fakt, ale tohle. Vole, jak prase. Jste mi nervní. Tak vole, ty tady sereš, bleješ, chtíješ na streamu. Viděli jste to. Já se nemůžu ani napít. Jess used to play. The other half of this must be somewhere. Hra, ta, Jessica běženec, would have left the hangman somewhere. Spolu hráli a pak ji našel vysel. For Lynn to find. Projektoru.
end up. Sounds about right. To orucane sedí. To je piča, tak tohle je normálně na, jako na odpad, jako normálně real. To je normálně demence, to je demence. A to ti říkám, že by ty hře mohly tlačit furt takovýhle hovna hochu, to je normálně demence. Jako... Taky, že jo? Ta dny obluda, zasraná, démonická. Jo, tam budou ty šaplany přece. Back here. What the fuck? I was just here. Solidně.
Karo, nemluv tak.